O to se dnes snažil sbor žáků základní školy Bartošovice se svými solisty Tomášem Meněm a Klárou Fejkovou, kterou na klavír v úvodu doprovodila Viktorie Miturová. Dále tento první vánoční dárek připravili učitelky Martina Goldová, Jana Černínová, Iveta Bárová a jejich hosté Radek Gol, Jana Křižanová a Radka Šturálová. Vám děkuji za úžasný, krásný potlesk. Přeju vám krásné, veselé a pohodové Vánoce. Ať se vám vydaří a jenom se na ten štědrý den usmíváte a radujete se. A možná na závěr, co kdybyste si s námi zaspívali krásnou tradiční Narodil se Kristus Pán, ale všichni společně. Děkuji.